To tady nemůžeme nechat tu nohu. Ne, to ber. Počkej, teď jsem tohle taky blbě urval. Nej s tím košíkem. Platím. Tak to potřebujeme košík, ale. Ten já nemám, ten má tvoje máma. Teď se mi dává ty opět, teď nesvíť na mě. Co to je? Jo, to je nějaká srákora. Už na nás píská. Aha. Hele, a tady jsou nějaký. Upraví, nahoru. No tady vepředu. Jako upraví nohy? Upraví nohy, jak máš botu. A to je jedovatá. Ale to jo. Vidíš tam? Ne. Jo, tahle. No. To je nějaká srákora. To je jedlý. Tak na. To je malý. Tohle vypadá jak hořčák. Tyhle tady už jsou prožraný plesnivý. Hele, tak na. Tady máš takovou malou. Ale je plesnivý asi z téhle strany. Tady je další. Ty krávo, ty mají nohy.